Koukej se na cestu. Koukej se na cestu. A tam zastav. A pojedeme zpátky. Udělej zatáčku a pojedeme zpátky. Pojeď. A jedeš k babičce tamhle. Cože? Tamhle dojedeme k babičce a pak pojedeme na tenis. Já si musím vzít věci. Pojeď. Pomalu. Šlapej na babičku. Tak znovu. A tam u babičky přibrzdit. Přibrzdí u babičky. Chyťo tam. A ještě ke mně udělej zatáčku. Dobře, tak, chyťo. Zastav, můžeš si přibrzdit tou přední brzdou. A ještě pojedeš ke mně jednou.